A teďka má v rotaci na 100% toho Real Janta. Ale my máme v rotaci na 100% naše elity. Takže, co se rozhodneš dělat, kámo? Oh, elity, OK. Cokoliv tam házím, musím se tam dostat dřív, než ten Real Jant tam dojde. Málo, nemálo. Super, zap. Možná to půjde. Nejvíc divný push snad všech dob, ale nechápu, jak to vyšlo. Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme asi po měsíci Clash Royale. Byla to strašně dlouhá doba od toho, co jsem ho hrál naposled. Potkalo mě spoustu problémů s mikrofonem a teďka jsem navíc byl na ležáku, pak jsem musel dohánět školu a prostě spousta věcí a problémů se nakoupila najednou. Každopádně, teď už je to pryč a můžeme se do toho vrhnout. A navíc mám pro vás jedno překvapení, takže podívejte se. Clash Royale. Čau lidi, já vás ještě jednou zdravím u dnešního videa a dneska si otevřeme starý dobrý česky. Trošku si zapomínáme na dobu, kdy v shopu byly ještě tady ty tři česky, Giant Chess, Magical a Super Magical, a potom byly, jak už víte, nahrazený těma třema suprovýma novýma, který bohužel, ale já dneska otevírat nebudu, protože na to nemám gemy. A nebo mám, ale nebudu je za to utrácet, a můžeme si otevřít tady ty starý, dobrý, úžasný čestky. A uvidíme, jestli mi z toho něco padne, doufám, že aspoň jedna legenda. Super Magical je snad 80% šance, což je hodně velká, v Giant Chess je 4% a z Magical Chess asi 16%, takže když se to sečte, tak je to 100% přesně. Takže tu jednu legendu bychom mohli dostat. A potom, co si otevřeme všechny čestky, tak se pokusíme vypušovat do Masteru jedničky. Jak vidíte, chybí mi 11 trofejí, což znamená, že mi stačí vyhrát jednu jedinou bitvu. A pokud by se mi náhodou podařilo vyhrát 3 bitvy, tak bych dokázal pokořit svůj osobní rekord. To bylo úžasný, ale uvidíme, jak to půjde a třeba se ten master dneska ani nepodaří. Každopádně jdem si zlepšit náladu otevíračkou těch čestek. Mám tady vlastně i Magical z questů, takže máme víc jak 100% šanci na tu legendu. Ale už do okecávání, začneme samozřejmě tou nejhorší, silver čestkou. Nic moc extra, ale jeden mega minion se hodí, protože ty sbírám na max. Teď si otevřeme crown čestku, která vypadá jako gold čestka. A padne nám z ní asi úplný prd, jeden mirror je úplně k ničemu. A na co se vrhneme teďka? Půjdeme asi na tu giant čestku, hezky takhle to otevřeme postupně a tu magical čestku z questů si necháme asi nakonec. Tak jo, jdem na to. Giant chest, uvidíme, jestli padne nějaký epic. Gobleni, OK. Jedna peka, super, jeden epic, to je všechno, o co žádám. 200 skeletonů, to není zrovna to, co jsem chtěl a 61 hogů, super, vždycky mi z nějaký čestky padnou, že už je můžu na osmičku, jenomže pak je vždycky rozdám všem lidem, takže mi vždycky zůstanou na sedmičce. Nevadí, stejně, nehodlám asi nikdy hrát, takže je to v pohodě. Tak jo, vrhneme se na tu další čestku, máme tady Magical, 1300 goldů, 3 zepis, OK, Dark Goblini, Royal Giant, nic moc extra, Goblin Gang, Elixir Collector a teď mi museli padnout epiky, nedával jsem pozor, kolik padalo rarek a kolik padalo common karet, takže fakt nevím, jaká je šance, uvidíme. A vypadá to, že asi padnou dvě epiky za sebou. Každopádně padlo mi tornádo, to taky sbírám na 7, takže docela jsem spokojený. A uvidíme, co bude poslední epik, Skeleton Army, tu taky sbírám, no takže to je úžasný, dámy a pánové. Sice nepadla legenda, ale padly epiky, který já hraju tady v tom deku. Takže dneska už mi padla Skarma, Tornado i Mega Minion. Takže legendu nějak tak extra nepotřebuju, protože mi padlo to, co jsem chtěl. A navíc legendu nehraju v deku, ale i tak legendy se hodí a pokud bych měl nějakou na trojku, tak bych ji třeba mohl začít hrát. Uvidíme. Takže jdem na to. Otevřeme si Super Magical Chest. Po strašně dlouhý době ji tu znovu mám. A uvidíme, co nám popadá. 38 Spear Goblinů. 100 knightů, OK. 500 goblinů skoro, to je fakt úžasný. 8 clone spellů, no tak to není zrovna to, co jsem chtěl. Uvidíme, co padne teď. Elixir Collector a teďka, jestli nepadne epic, tak jsem v čoudu. Nepadne legenda, uvidíme.
Je tam legenda, super, máme Dark Prince, ty sice vůbec nepotřebuju, ale teďka se vešplhali docela do mety, takže bych je možná mohl začít hrát a uvidíme, co nám padne za tu legendu, jsem moc vědavý, doufám, že to bude třeba lock a je to graveyard, nevadí, 3 ze 4, pokud někde získám ještě jeden, tak bude moc jít na trojku a bude třeba hratelný i v žebříčku. Tak jo, mám tady vlastně ještě tu Magical Chest z questu a já jsem moc zvědavej, co mi padne po ní, kdyby padla třeba tady ta Legendary King's Chest, vůbec bych se nezlobil, ale uvidíme. Tak jo, mám tu Magical Chest a uvidíme, jestli nám padne nějaká ta legenda. Knight, Skeleton Barrel, Inferno Tower, nic moc, Bomb Tower a bohužel to zase nevypadá na tu legendu, uvidíme. 10 Flying Machine a co bude náš epic? 5 guardů, no to není nic moc. Možná taky nik, aby to potěšilo, protože ten je sbírá. Tak jo, to jsem si myslel, že mi padne tady Gold Chestka po tý Magical Chestě, ale mám tady splněných spoustu questů, takže se hnedka posuneme dál. A uvidíme, co bude mít potom. To je to důležitý. Tak jo, máme tady 3 výhry a tady si Gold Chestku. To nebude nic moc zajímavého, ale uvidíme, co nám padne potom. A je to Giant Chest. No, to není zrovna to, co jsem chtěl. Doufal jsem něco lepšího. Ale tak. Hold, padla mi dneska jedna legendárka, takže jsem si asi své štěstí vyplejtval někde jinde. Ale nevadí. Tak jo, konečně jsem se zbavil té Magical Chesty, takže zase můžu plnit questy. Smlil jsem ji tady pro vás asi týden. Takže zase budu moct pokračovat. A máme tady vlastně i Clan Chestku, takže se otevřeme Clan Chestu. Poslední čestka, ze který nám může padnout dneska legenda. Padnul nám Bomber, OK, dostaneme nějaký gold navíc, proč ne? Skeleton Barrel, Elixir Collector, Skarma opět z gold, ne z gold chestky, ale z clan chesty, což je úplně super. Tak jo, co tam máme dál? Pokud by padly ještě tak dva epiky, tak by mohla padnout legenda, uvidíme. Tombstone a padnou dva epiky, ale stejně žádná legenda, vyprdly se na nás dneska. A archerky. OK, ale padla mi dneska několikrát, padla mi dneska několikrát Skarma, padnul mi Mega Minion, sice jenom jeden, ale padlo mi i Tornado a dokonce i legenda, takže já jsem moc spokojený z dnešního openingu a vrhneme se teda na to pushování. Budu hrát jako vždycky se svým Giant deckem, důležitý je v něm udělat kombo s Giantem, Bomberem a Executionerem a dá tam to Tornado a to pak zabije úplně všechno. Jenomže problém je, že oponent vždycky na to hodí nějaký Fireball nebo něco podobného, a tím mi to zkazí a pokazí. Potom tu máme Skarmu na defense, Elite na defense, nebo pokud by hodil třeba nějakou jednotku, která stojí hodně elixíru, třeba Golema, tak můžeme Elite hodit na druhou stranu a oni mu to pushnou. Takže jdeme na to, uvidíme, jak nám to dneska půjde. Doufám, že aspoň dáme toho mástra, když ne můj osobní rekord. Uvidíme, zahrajeme si takový 3-4 bitvy a snad nám to dneska půjde dobře. Tak jo, první bitva proti mistrovi asi Bardanovi a začneme. Víte co, počkáme si, uvidíme co udělá on, protože když hodí Elixir Collector, tak je čas zahájit velký útok. Doufíme, že nebude mít ten hnusný Fireball, který mě strašně moc štve, snad nejvíc ze všech karet z celé hře momentálně. A dali jsme mu slušný damage, jenomže teďka má pěkný counter push a navíc bude v Elixirově výhodě kvůli tomu Elixir Collectorovi. Nevadí, necháme si Valkyru projít, protože musíme počkat s elitama na toho Wizarda. Au, a tohle bude možná trošku bolet. Musíme tam přehodit i Skarmu, jak se bojím, že eliti by to nestěli celý zabít. Valkyra nám mezi tím dá nějaký menší damage. Elit možná dodělá tu věž, uvidíme. Nestih dá ten jeden hit, což bude možná problém. A momentálně se ocitáme ve velký, hodně velký elixirový nevýhodě. A to je problém, když hrajete svým deckem proti Elixir Collectorovi. Elixir Collectoru. A předpokládám, že hraje Golema, ale hraje Royal Gianta. Já jsem se zmýlil. Jako třeba tady velký push, protože dostává opravdu hodně elixíru a naše jediná šance je asi tady přitáhnout tornádem Wizarda k Bomberovi. To se úplně nepodařilo stejně, ale i tak. Royal Giant nám málem ničí věž, ale problém jsou ty Elixir Collectory, který ho dávají do obrovský elixirové výhody. No, co budeme dělat teďka, no. Asi tuhle tu věž budu muset zdát, protože já tady momentálně nemůžu vůbec, ale vůbec nic.
A toto bude velký problém. Nemám tady ani žádný spell, kterým bych mu dodělal tu taverku. Musíme to zkusit vyfovat elitama. Což by mohlo teoreticky vyjít. Ale on má ty hnusný barbary. Musím mu hlavně nějak dodělat tu taverku, což nevím jak uděláme. Protože on určitě se jí nebude chtít zdát, ale bomber hází bombu a má docela velký special radius, takže se to podařilo dodělat. Nemá žádný elixír kolektory, takže teďka... zakřil jsem to. Teďka jsme na tom stejně. S elixírem, což za chvíli nebude pravda, protože on zase bude mít to výhodu. Doufám, že raketa nestrefí i Mega Minona. Dobrý, nestrefila. To je naše jediná výhoda. A teďka musíme nějak něco udělat s tím Wizardem. Má ještě gobliny, ale ty mu neměli tolik pomoct. Valkýra taky ne. Uvidíme, co se stane teďka. Jestli ten push neprojde, tak myslím si, že už vůbec nic. Zkusíme se tam dát zap. Uvidíme. 124 HP zbývá. Giant by mohl dát ten jeden hit a zachránit nás. A dámy a pánové, my jsme to vyhráli. Nevěřil jsem v tom vůbec, protože měl obrovskou elixirovou výhodu. Měl Royal Gianta, ale dokázali jsme to. A tím pádem jsme se posunuli. Ne, nechci hodnotit Clash Royale. Do masteru jedničky. A je to jenom o jednu trofej míň, než jsem dal tady tu sezónu. Ale co je důležitý, stačí nám jenom jedna jediná bitva od toho, abych dal svůj osobní rekord. Pokud nám to teda dá více jak 17 trofej, což doufám, že dá. To by mělo. Dáme si tedy otevírat Silver 6 a vrhneme se do další bitvy. Uvidíme proti komu. Proti Alimur 1999. Je to 13, takže to možná bude trošičku těžší. Ale berte v potaz, že mám půlku maxího deku. Půlku deku max low, což nám hodně pomůže. I když předpokládám, že on taky. No, balon by mohl být docela problém. Proti tomu jsem dvakrát prohrával. Musíme dát tornádo první, aby jsme měli nějakou šanci. Tady zapnu, i když to možná nebylo úplně chytrý. Mega Minions se skántřili navzájem. Uvidíme, jestli ten balon přežije. Dobrý, nepřežil to. Bomba a Executioner nám sice dá dost velký damage, ale není to tak hrozný, jako kdyby ten balon spustil svoji bombu. Takže já to vidím tak, že dáme Gianta dozadu a uvidíme, jak si on poradí s naším pushem. Má Executionera, což je hodně dobrý counter na nás. A uvidíme, jestli má i to tornádo. Tady to asi nestíhám. Uvidíme. Flying Machine taky bude pěkný hnus. Ale měl by to i v pohodě. Ten push tam docela daří, protože ten Baby Drak umřel. Flying Machine taky umře a uvidíme, co on s tím udělá. Jestli má to tornádo, tak mu to hodně pomůže. Možná na něj nemá ani elixír. Pro jeho štěstí zabil ten Executioner našeho bombra, takže... to je jeho výhoda. Musíme se dát elity na defense. Dobrý, banditka je mrtvá. Mega Minion nedokáže zastavit barbary, takže barbar dal jeden hit, což je pěkný. A tady to budu muset asi zapnout, jinak by ten Mega Minion dal nějaký hity. I takhle možná dá nějaký hit, uvidíme. Musím si dát momentálně Gianta na defense. A to bude asi všechno, co můžu dělat. Minibacka mu dost ubere, zvlášť když teďka dostala buff. A předpokládám, že tady ten push, jestli se tomu dá tak vůbec říkat, nic neudělá. Uvidíme, možná dá ten bomber jeden hit. Pěkný. Je vše, o čem žádal, a musíme si dát pozor hlavně na ten balon. Tady Flying Machine, chtěl jsem skántřit, jo dobrý, dokonce se to i podařilo. Tou skarmou, máme tam i elity. Uvidíme, co to udělá, jestli má nějaký defense proti tomu vůbec. Má tu minipeku, možná by se to vyplatilo zapnout, možná jsem to měl zapnout, ale moc jsem se toho bál. Nevadí, když tak tady ten push by snad už měl vyjít. Minipeka umřela. Snad nemá to tornádo, když tak by ani neměl být schopen to přitáhnout. Takhle, my ho naštěstí ale máme. Takže přitáhneme tady banditku. Super, s Flying Machinou a pokusím se přeto dát elity. Ta Flying Machine musí umřít. Bohužel, chce umřela, ale i tak se mu to podařilo udefovat. Když se to budeme dělat. Musím si dát něco prostě, aby to udefovalo. Executioner to udefuje pěkně a my už to musíme nějak dodělat. Nechci nás nechat projít, což je logický, že jo, já bych taky nechtěl se nechat pushnout. Tady asi musíme dát tornádo, předpokládám. Pěkný. Ale pořád ta minipeka mu strašně moc pomáhá.
i ten Mega Minion má všechno maxi, kromě té banditky, což je na, která je na 40. A teďka má ten balon, kterýho jsem se hodně bál. A myslím si, že nám dá i jeden hit. Uvidíme, zkusím to zapnout, třeba to pomůže. Tyjo, tolik, takový damage jedním hitem, vidíte to. Stačí ještě jeden hit a budu v čoudu. Se nesmí rozhodně stát, tady musíme dát tornádo. Protože ten executioner mi nechcípne. Když mám teďka chcípnul. Ne. Oh. To byla hloupá chyba. Nakonec, tohle jsem vůbec nemusel prohrát, dámy a pánové. Pokazil jsem to. Zasloužená prohra pro mě. Nevadí, jsme zpátky v Challenge 3. Byla to hloupá hra, hloupá chyba. A hrál hodně zajímavý deck. Proti takovýmu jsem ještě nikdy nehrál. A nevadí, pěkná bitva, jdem do další a třeba to ještě nějak otočíme. Uvidíme. Až máme tu dneska třetí bitvu, zase proti 13. Vanessovi. A uvidíme, co bude hrát on. Doufám, že ne Elixir Collector. Protože to je naše největší hrozba. A uvidíme. Možná jsem měl nechat zase začít. Možná jsem měl zase nechat začít jeho. Ale to už teďka nemůžu vrátit. Dáme bombra proti jeho peci. A musíme se podívat, co bude hrát. Bomber by měl dát jeden hit tý peci. Aha, on tam dal Royal Gianta, super. Ale pěkný, Fire Spiriti šli do toho Gianta, takže nešli do elitů, což je lepší. Ale on má své vlastní elity, elity a Royal Giant, no tak to je úžasná kombinace. Mega Minion naštěstí na levé straně dorovnal damage jeho Royal Gianta. A tady to budu muset, nevím, nechám to projít, sice nechat si projít Maxio Elita není zrovna asi chytrý, ale udělal jsem to radši, abych ušetřil elixír. A tady budem prostě muset udělat nějaký push asi, aby jsme, no víte co, vykašlem se na to. Půjdem tady na levou stranu, Executioner se zatím poradí s tou pecí a on má i miniony, no to jsem trošku měl čekat. Protože ty se hrajou docela hodně s Royal Giantem. A teďka to nevypadá moc dobře pro nás, protože jsem udělal chyby a dostal jsem se do elixírové nevýhody. Takže si asi budu muset nechat dát tady ten damage od těch archerek. Budu si muset nechat projít. A šetřit si elixír na toho Royal Gianta. Uvidíme, kde ho položí. Položil docela zvláštně, možná, že půjdeme pro takovýhle velice divný push. Uvidíme. Zkusím to zapnout, třeba to pomůže. Vypadá to, že to docela pomohlo. Elite dal nějaký damage, ale teďka co budeme dělat tady s tím Royal Giantem? To já opravdu vůbec nevím. To jsem trošku čekal, proto tam mám toho Mega Miniona, ale i ten nebude stačit. Proto musím dát tornádo, abych toho Royal Gianta trošku zdržel. A teď si musíme šetřit Skarmu. Další Royal Giant, pane bože. Co budeme proti tomu dělat? Elite, super. Ale vypadá to, že on nám pušne tu taverku, což je docela neuvěřitelný. Chápu, jak je to možný. Ale musíme tady teďka něco udělat. Eliti by snad neměli nám dodělat tu hlavní taverku. A tady to bude muset nějak vymyslet. Má i hnusný fireball, kterýho jsem se tolik bál na začátku a myslím si, že bude mít co dělat, aby nám nepušnul i tu druhou taverku. Tak jo. Musíme si dát něco, aby Elite dodělal tu jeho taverku, ale vypadá to, že stejně už nám to bude úplně k prdu, protože jeho Royal Giant nám dodělá tady tu. Uvidíme. Zkusme sem dát ještě Gianta. A že by tohle byl nejúžasnější obrat všech dob, to si asi nemyslím. Ale uvidíme. Třeba to něco udělá. Vezmu nějaký damage, ale on má Fireball, který ubírá strašně moc, protože je určitě na max a tohle bude další prohra pro nás. Sakra práce, Mastera jsme sice dali, ale ne náš osobní rekord a já se ještě nehodlám vzdát. Zkusíme ještě poslední bitvu, pokud to bude výhra, tak budeme pokračovat, pokud to bude další prohra, tak si myslím, že už to nemá cenu a ukončíme tady to video. Takže uvidíme a jdeme do poslední bitvy. A jsme stále v Masteru, OK, podle toho, co to ukázal na začátku. A jdeme proti nějakému asi Rusákovi, co já vím, neumím rusky, neumím to přečíst. A začneme Executionerem vzadu, možná jsme ho zase měli nechat začít, to je mé chyba, vždycky moc to rushuju. Ale tentokrát nemám maxi všechny karty, což bude hrát naší výhodu.
Bojím se tornáda. Uvidíme, jestli tam bomber došáhne. Nedošáh. Takže to byla trošku chybka. A zase Royal Giant. To snad není pravda tohle. Musíme to tornádem odtáhnout, aby nezamezili nějakému velkému damage. Děkujeme, tak to zapneme. Je to jenom 12-kový. Super. Ale jednou jsem myslel, což bude docela problém, protože takhle jsem mohl dát větší damage tím Mega Minionem. Takhle dal jenom jednu ránu, ale OK, je to v začátku docela vyrovnaný. Takže, jestli má Royal Gianta, tak si musíme šetřit elity na toho Royal Gianta, což znělo docela logicky. Uvidíme, co bude dělat. Začneme Giantem vzadu. Máme velký push, když tak necháme si trošku nastřílet Royal Giantem do naší věže. Nebude vadit. Protože díky tomu budeme moct udělat větší push. On se ale rozhodl defovat, což zní jako chytřejší plán. Bohužel pro něj. A ten Inferno Drag bude problém. A vypadá to, že on udefuje náš push. Možná, že... tak ne. Já jsem říct, že možná Bomber dá nějaký hit, ale dal tam to tornádo a teďka má v rotaci na 100% toho Royal Gianta. Ale my máme v rotaci na 100% naše elity. Takže, co se rozhodneš dělat, kámo? No? Já momentálně budu čekat. Oh, elity, OK. Cokoliv tam házím. Musím se tam dostat dřív, než ten Royal Giant tam dojde. Má lock, nemá lock. Super, zap. Možná to pomůže. Už měl taverku, tohle byl nejvíc divný push snad všech dob, ale nechápu, jak to vyšlo. Hlavně, že to nějak fungovalo a teďka musíme hlavně odefovat toho Royal Gianta. Má ten hnusný fireball, ale to by nám nemělo tolik uškodit. Inferno Drag půjde dolů, Royal Giant je taky dole a je tu 30 sekund do konce. Wow, tohle bylo zajímavý. Myslím si, že teďka už nemám moc šanci. Uděláme velký push na levou stranu, kterým bychom měli zároveň udefovat jeho push. Myslím si, že ten Royal Giant sem sotva dojde za těch 20 sekund. Uvidíme, měli bychom to udefovat v pohodě. A asi sem dám elity na... Tak nedám. Myslím si, že by mu to nemělo tolik pomoct. 6 sekund do konce. Jeho push je udefovaný a my jsme vyhráli tady tu hru. Super, takže dneska máme dvě výhry, dvě prohry. Doufejme, že se to přehoupne, hlavně k těm výhrám 33 trofejí, to je úžasný. A posunulo nás to na 4896, takže jsme fakt jenom kousíček od toho, aby jsme dali ten Master. No, Master 1 už jsme dali, ale chtělo by to ten nový rekord. Dvě bitvy, uvidíme. Budu hrát, dokud neprohraju. Pokud prohraju, tak už se na to vykašlu. Možná kdy mě ta kamera netrolila tolik, tak jsem to mohl vyhrát. Nevadí, zahráli jsme si dneska docela pěkný hry. Já jsem docela spokojený, padly mi karty, které potřebuju, padla mi legenda, dostali jsme se do Masteru, takže v podstatě jsme skoro všechno splnili. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr a doufám, že už od téhle doby budou ty videa vycházet trošičku častěji a nebudete na mě muset být tolik naštvaný. Tak jo, toto bude opravdu konec a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus. Jo, a dejte mi do komentářů vědět, jak moc se vám líbilo to nový intro. A dopravdu čus.